A kde se vzal ten název 420 people? To se vlastně, my jsme dlouho hledali název a bylo to velmi složitý a pak jsme měli, to jsme byli ještě v Holandsku oba, a měli jsme kamaráda Slováka. Peter Bilák, vlastně typograf, velmi vlastně slavný a vlastně známý. No, možná příbuzný s takovým politikem, ne? To ne. A ten prostě nám jednoho dne zavolal a říkal, hele, a proč si prostě nemenujete 420 people a já už to teda řeknu, to všichni asi vědí, je to ta česká volačka samozřejmě. Tak k tomu to tak jako... Jo, no vydáte, ano. Předčíslí český. Jo. My jsme hledali, jak v tom názvu mít odkaz na to, že vlastně budeme, nebo že jsme Češi a že budeme fungovat. A jít takovou tou cestou zase z dalšího jiného slovenského úspěšného souboru, který se jmenuje Le Slovax, vám nepřišlo jako šikovný? Lečex. To ne. Ne. Neuvažovali jsme nad tím takto. Mm-hmm. 420 nám přišlo docela vtipný taky. Ale ta vazba tam je. Mm. Je to jasné, je to zřejmé, ale teď mě teda zajímá, ta 420 volečka, samozřejmě my to máme, i když voláme tady v Čechách na svých mobilních telefonech, ale původně to bylo především teda volání ze zahraničí do Čech. Mm. Vy jste přišli ze zahraničí do Čech tímto směrem, ale samozřejmě vaší tvorbou taky se snažíte tryskat z Čech do zahraničí. Mm. A vlastně by mě zajímalo tyto srovnání, kdy je tady nějaký, řekněme, publikum, který zajímá taneční umění, který je jistě nějakým způsobem omezený a právě řekněme mnohem větší ten zahraniční prostor. Jak to máte teďka v tom poměru hraní u nás a venku? 50-50. Půl na půl, no. Snažíme, jo. Ono to tak vyjde samo. Mm. Ono... Takže mi z toho vychází, že buď to v Čechách hrajete strašně moc, nebo v zahraničí hrozně málo. No, jak se to vezme, ono taky jo, zase tak. ta zpětná vazba, jo, kolik si můžeme vůbec dovolit hrát u nás a hrát v zahraničí. A v podstatě jsme pořád jakoby nový soubor. Uh-huh. Jakoby, já musím vynechávat to jakoby. Uh-huh. Jsme pořád čerstvý soubor. Ono to chvilku trvá, než člověk venku než prorazí, to povědomí no. Tak nějak vznikne. Uh-huh. Uh-huh. V Praze se nedá moc reprízovat. My se snažíme samozřejmě jezdit do regionu, což nás vlastně baví. Ale je to, my na tyhle výjezdy, já vím, že vás to asi nezajímá, ale já vám to řeknu. My na tyhle výjezdy vlastně v podstatě doplácíme. Jako, sponzorujeme si to. Sponzorujeme to jako sami. Ne, že bychom my z peněženky vytáhli, ale z těch peněz, které dostaneme na celý rok, tak vlastně doplácíme tak, aby jsme mohli zaplatit tak, jak se má a tak, jak si to ty lidi zaslouží, ty tanečníky, techniky. Tak není to, je prostě, to hobby, jo? To je taky jedna věc, kterou se snažíme velmi... propagovat ano. Tím, co děláme. V podstatě lidem platíme za práci, platíme za zkoušky. A divákům za příchod. Tak daleko jsme ještě nedošli. No v podstatě posledně takhle v tom představení Miráž právě, to můžeme všechny pozvat příští středu, čtvrtek 13. Ano. Tak v té jedné scéně, jakým si způsobem je tam ta konfrontace s tím, jako kolik vás je tady dneska zadarmo, tak se postavte. Jo? A ono v podstatě na tom posledním představení stálo víc než polovina lidí. Jo? A to potom docela se vám svekne jako žaludek. To možná takový to pnutí podobný, jako jste měli v tom Holandsku. Čím to je, že vlastně v zahraničí zdá se, je to publikum mnohem více zvyklý chodit právě na taneční projekty? Na taneční nevím, ale do divadla třeba určitě. Já jsem měl takovou zajímavou zkušenost v Bordeaux to bylo. Tam, když byla taková ta krize 2007, 6, 7, 8, i toho regionu, teď nemyslím tu celosvětovou, ale... Z Bordeaux se stěhuje spoustu lidí, protože to víno tam prostě se kazí. Aha. Jo. Nicméně, teda ti lidé teda mají méně peněz a oni se nechali udělat město Bordeaux obrovskou studii a zjistili, že oni třeba jsou schopní nejít 6x za týden večer do restaurace, tak jako jsou zvyklí, nebo jak byli zvyklí. Mm-hmm. Jdou třeba jednou méně, ale zanechají nebo udržej si tu kontinuitu toho, aby chodili do divadla každý týden, nebo jednou do týdne. Takže oni to mají nějak prostě, třeba Francouzi to mají nějakým způsobem v sobě víc. To je zajímavá situace, kdy ovšem taky se zdá, že právě proto třeba skupina Le Slovax funguje víc v zahraničí. A mám pocit, že vlastně tato tendence Jiří Kilián taky se chytl vlastně více tam než tady. Tak právě proto mě zajímá, nakolik ta vaše ambice jako šířit, ale povědomí o současném tanci, je právě tady v Čechách, právě abyste nějakým způsobem tady tu stopu třeba trochu prohloubili a naučili vlastně diváky chodit tady v Čechách a jakým způsobem na to jdete případně, než abyste museli být závislí právě na těch výjezdech? Ono to asi úplně nepůjde, abychom zůstali nezávislí. Já myslím, že ta změna nepřijde rychle. Ono v podstatě měli jsme tady, že 40 let
jiný systém. Já věřím, já to říkám tomu trošku jako štrámy komunismu, ať si to vysvětlí každý, jak chce, ale v podstatě do určité míry věřím, že to je taky vinou toho, že v podstatě český divák vůbec jakoby chce to, ať už k současnému tanci, nebo já nevím, k současnému výtvarnému umění, ono to je vlastně ve všech oborech, tak se jakýmsi způsobem nedostal, takže ta mezera tam vznikla. A co z rodičů nepředáte na děti, to nepředáte na ty další děti. A je to vlastně asi jednoduchá rovnice. Takže my bychom velmi rádi to tak nějak jakoby otevřeli. Třeba těm lidem po představení my děláme diskuze, takže se nás můžete vždycky zeptat, co vás třeba napadlo během toho představení, nebo na co se chcete zeptat. A říkáme, že tak ono je takový to živý umění, že opravdu každý představení, ať je sebelíp naskoušený nebo připravený, bude po každý jiný. Ten zážitek z toho večera může být po každý jiný. A už nejenom díky tomu, jak my to zatancujeme, ale jak vy se vyspíte ráno, nebo probudíte respektive. Nebo jak vstáváte. Těch faktorů je strašná spousta. Člověk pak jde do divadla a třeba si chce jenom odpočinout, nebo naopak hledá odpovědi na něco, nebo... Nebo ho naštval blbej barman, že jo, když si dával něco pití. Může být. To je jasný, ale někde jste uvedli, že Češi mají rádi, řekněme, takové vysvětlení toho představení na nějakém třeba papírku nebo nějaký diskuzi a tak dál. V zahraničí to tak není? Tam jsou jako samostatnější nějaký? Myslím, že si umějí si takhle, nebojí se udělat si vlastní názor. Takhle v Čechách se trošičku moc, jako jak bych se to řekne, judgment. Soudíme se, jo, jeden tenhle ten má názor, tak buď mám teda já tenhle stejný, jo, v podstatě jaká konstruktivní kritika není až tak konstruktivní. Aha. V Čechách. Myslím, že přesně člověk se jakoby bojí o tom říct, co sám cítí, protože tomu nerozumí, má pocit, že by tomu měl rozumět jinak. Tak spíše tohle trošičku jakoby popřít a opravdu nechat člověka sednout si do té židle a nějak to nechat do sebe. Já jsem nerozuměl na tom videu, jak jste tam měli takový ty bedničky, se kterýma se takhle tam vlastně jako otáčelo. Přepravky pivní. Vlastně pivní, přesně. Co to jako vlastně znamenalo teda? Jak já na to mám koukat? Jak to mám číst? No, přepravky od piva, my jsme potřebovali, nebo já jsem si říkal, musíme vymyslet nějakou hezkou scénu zajímavou, která nás nebude moc stát, kterou budou mít všude, takže ji nebudeme muset vozit sebou. A když si mi vlastně jeden designer poradil, no, tak udělejte jeviště z přepravek od piva, ty mají všude. Která nemají teďka ve státech, jak jsme zjistili. Ještě zatím tam nejedem, tam má jenom od mlíka, ale tak to bude stejný. To bude prostě nějak... Ale líbí se mi, že vy tam nejedete, ale už máte zjištěný, který státy to tam nemá. Že možná vzniknou nějaký problémy. Člověk musí být připravený dopředu, no. To je ta příprava důležitá. Ne, ale vlastně tyhle ty přepravky od piva, protože celý jakoby ta... Inspirace Miráže vznikla na, mě strašně se líbí stand-up komedy. Takový ten žánr u nás, já nevím, jak se to česky řekne. To děláš, ne? Ne, dělám to, já dělám hodně nasedňáka, ale ono je to nejznámější formát, který se zabývá tímhle žánrem, je nastojáka, který že jo, vysílalo se v televizi a tak dál. Ano. Ale je pravda, že prostě je to, řekněme, něco novýho tak v Čechách. A já opravdu na tom... Jeden čas jsem dost ulítával, já se jako nechám vždycky velmi jednoduše a rychle stáhnout k nějakým návykovým takovým věcem. V čem teďka frčíš? How I Met Your Mother. Jo. Dobrý, promiň, přerušil ne, jsem tě. Tak já jsem... No a jak souvisí ty bedničky s tím nastojákem teda? Taková ta kultura, to za prvý mně se to líbilo, je to velmi čistý v prostoru, dá se s tím hodně věcí udělat. A taková ta kultura, to my jsme třeba s Natašou byli rok zpátky v New Yorku na takový tý, na tom večeru, kde prostě se vám představí 6-7 lidí, co tam takhle zkoušejí tyhle ty nastojáka s tím mikrofonem. A je to všechno o tom baru, o tom pití, o tom, že vy sám sice dostanete zadarmo, ale musíte si koupit skleničku vína za $20 a takový jako. A tak takový nějaký ten svět toho... toho, co je vlastně, co nás jakoby obklopuje, nebo tyhle ty lidi. Asi tak. Mě strašně na tom zajímalo ty jejich osudy spíš, když z toho světa odejdou. Jaký jsou ve skutečnosti tyto lidé. Jak... Nebo i to je i na nás, že jo? Tak nás znáte z jeviště, vy si myslíte tak jako třeba Nataša, jak všichni hezky tancujeme, ale my všichni máme nějaký úplně stejný asi... Mouchy. Paralely jako. Paralely, tak no tak tomu se snad dostaneme. Co se týká
Co se týká vlastně té spojnice s tou olympiádou, jenom aby jsme se už od tohohle toho taky odpoutali a takhle té kravaty, kterou mám na sobě, tak samozřejmě taneční svět je svět, který se řekněme, co se týká sexuální orientace, velmi promíchává. A zajímá mě, jestli vlastně vy z vašich cest a případně se zkušeností s různýma tanečníkama všech pohlaví setkáváte na různých projektech, jestli máte pocit, že existují místa na mapě světa, kde vlastně jako vlastně ten jejich, řekněme, životní komfort je lepší nebo výrazně horší. Případně, že jsou přímo lidi, kteří jsou diváci, kteří jsou třeba přímo jako, řekněme, homofobní. Tak jako právě se častokrát teďka skloně s Ruskem a právě s olympiádou jako takovou. Takže jestli máte nějakou takovouhle z cestování osobní zkušenost? Vůbec osobní. To jsou opravdu... My jsme vlastně to jako to člověk mimo. Teď to bude možná zní hrozně, ale vlastně člověk to jako nikdy neřešil. Nebo my jsme už tak byli i vychovaní na škole. Prostě takový ten přístup, no, říkám, jako vlastně jsme to neřešili. A v té kultuře se to vůbec nějakým způsobem, nejenom v kultuře, nebo ten svět, kterými jsme si prošli, nesetkal jsem se s tím nikdy. Že by se na mapě, tak jak si říkal, někde žilo někomu líp nebo hůř, je to o těch životních zkušenostech jednotlivých lidí. Samozřejmě někdo ze Španělska, kde ta komunita je tomu otevřenější, ale i sám kvůli svý třeba rodině, když si procházel tím coming outem, tak jsou tam obrovský problémy. Já myslím, že ta situace může být vlastně stejná na mnoha místech, ale takovýhle nějaký velký, jako jak se teďka kvůli té Soči o tom mluví, to jsme nikde vlastně nezažili. To je asi jako, když vám tohle to jako udá zákon, jo, tak to už jde úplně mimo nějak mé uvažování. Jo, a vlastně to prostředí, jak říká, že v podstatě to umělecké prostředí takhle jakoby stahuje, jo, nebo i, já myslím, tak je to takový trochu předsudek, jo, protože gejové opravdu jsou napříč všemi povoláními. Ne, já si myslím, že akorát v rámci umění jsou trošku viditelnější, no, protože jsou nějakým... viditelnější. Přesně tak. Jako ona, ale jinak je to strašný kliše. Vychází to prostě jako tom, no, přirozenosti toho oboru. Je to tak. Je to tak. Vy jste zmínili, že v příštím týdnu máte na nový scéně představení, na který jste samozřejmě zvali. Tam v nedávné době došlo k organizační změně, výměně vlastně celého uměleckého vedení. Nějak se vás to dotýká? Přímo? Jsme v pohodě. Ne, Zatím ne. Zatím se nás to nedotýká. Ono asi na jednu stranu taky tu práci děláme jaksi velmi poctivě, a kdo svou práci dělá dobře, tak si snad místo najde. Ne, nevím, to jsou takové jakoby kliše. Je to pravda, protože trošku... to bývalý vedení to dělalo velmi poctivě a jak vidíme, tak o svou práci přišli. No, nás se změny zatím netýkají. My věříme, že v podstatě nová scéna jako taková, to jeviště a to divadlo, je v podstatě ideální stánek pro současný tanec. Jo? To, že by tam teď měla být zvětšiny činohra, ono asi čas ukáže. Jinak ale případně zvažování, jestli tam budete pokračovat ve své činnosti nebo nějakým způsobem na protest, teda se na to vykašlete, to nepřipadalo v úvahu zatím. Ono, my bychom to určitě nebo nedělali na protest. Samozřejmě člověk může mít na to dva názory, bylo to správný, nebylo to správný. My máme i tu zkušenost práce na nový scéně, samozřejmě tu vnitřní zkušenost. Nebýt bývalého vedení nové scény, tak samozřejmě jsme produkce typu Mirage, Ren, Sucker Blade nikdy nevytvořili, nemohli bychom zkoušet, nemohli bychom nikam jezdit. Takže oni nám velmi, velmi vyšli v tomhletom stříc. Na druhou stranu je taky důležitý zmínit, že ta příprava těch věcí na tom jevišti byla tam velmi, velmi složitá. A to je taky stav, který pro nás byl trošičku jako sebezničující, protože vy investujete obrovskou část něčeho, i času a peněz a lidí do něčeho, co musí ten produkt vzniknout za den, za dva na jevišti. Jo? To je sebevražda. A kdyby se to nepovedlo, tak vám třeba příští rok nikdo nic nedá. Takže to jsou takové dvě roviny, které samozřejmě ani já si je netroufnu teď nějakým způsobem balancovat, ale jsou tam a je důležité v nich vědět. Možná, jestli můžu dodat, tak v podstatě 420 people už na nové scéně využívali ten prostor, alespoň zkušební, už ještě před tím, než vůbec vlastně Štěpán Kubišta se toho vedení ujal. A taky náš soubor se úplně nevymezuje to, že tam máme
jakési jako domácí zázemí, že tam můžeme zkoušet, to je jedna věc, ale nikdy jsme se nevymezovali přímo na to, že bychom hráli jenom na nové scéně. My jsme začínali v Arše, nemáme problém hrát představení v Ponci, takže vlastně nikdy jsme se úplně nevymezovali na to, kde jsme, my čekáme na to, až budeme mít vlastní taneční divadlo, samozřejmě. No a kam míříte? To mě právě zajímá, to je otázka, která následuje hned teď. Vlastně jste to vyjmenovali, s tanečním divadlem se můžeme setkat nejčastěji právě na scénách divadla Ponec, Archy nebo Nový scény, případně ještě ve studiu Alta. Pak už jenom velmi omezeně tu a tam. Jaká vlastně je ta česká taneční scéna? Jako kolik souborů vlastně vy považujete za těch opravdu špičkových? Máte pocit, že se nějak radikálně zvětšuje nebo stagnuje nebo naopak odpadávají lidi, odcházejí do zahraničí? Já myslím, že se tak nějak jako filtruje a vlastně ta česká taneční scéna je velmi různorodá a to je na tom asi ten největší plus a je to strašně dobře, že jednotlivé soubory nebo ty tanečníci, performeři, že vlastně můžou si navzájem jenom tím, co dělají, se nechat inspirovat ty další a až se to tak vlastně velmi dobře doplňuje všechno. Hmm. Myslím si, že roste jako česká taneční scéna. Kolik je takhle souborů, řekněme, takového vašeho typu? 5, 4, 3, 2. Do pěti. Ono je to, já už jsem to zmiňovala na začátku, je to složité tady dělat současný tanec. Bych to asi víc nerozváděla. Je to složité. Mm-hmm. No a přesto vy jste se dobrovolně prostředí do té složitosti toho prostředí vrátili právě z toho Nizozemí, což je do jistý míry vlastně protimluv nebo možná paradox, jako vlastně teďka, když to hodnotíte zpětně, stálo vám to za to? Určitě. Ne, já nelituji. Je to každý den vysoká škola v podstatě. Mm-hmm. Ono teda mimo jiné mezi tím v Holandsku s nástupem, vláda už tam teďka není, ale je to 2 roky zpátky. Já dám příklad. Třeba po Holandsku měli 24 takových divadel, jako by je Archa, takových produkčních center. Z těch 24, 23 zrušili. Mm-hmm. Takhle, jedním škrtem. V Holandsku. Z důvodu krize nebo z nějakého jiného? No, politické změny. Krize, no. Jako, tím se to svezlo všechno. Mm-hmm. Nálada ve společnosti v Holandsku se velmi otočila. Není tak otevřená ta společnost, jako se o ní mluví, jako bývala. Takže s tím dohromady prostě ty problémy tam jsou teďka obrovský. Taky že tam je vysoká míra migrace. Jo, ono to je vždycky, to není jenom jednosměrka, je to vždycky hodně elementů a nějak dohromady, ale promiň. Ne, takže jako toho nelitujeme, no, ty problémy jsou všude. A když jsme si říkali, když už teda se prokousávat nějakým takovýmhle světem, tak to radši bude lepší dělat doma. A taky tím, že to prostředí v podstatě není vytvořeno, nic není v úvodovkách, tak taky záleží na nás, jak si to tady nastavíme, jakou úroveň nastavíme. Tak to může být i právě jako výhoda, my jsme celkem optimisté. Přesně tak, jste v domácím prostředí s vlastním jazykem, že jo? Takže je to všechno v pořádku. I když tedy u tance samozřejmě ten jazyk se moc nepoužívá, že jo? Takže vlastně jako možná z toho důvodu to taneční divadlo může tak řekněme jednoduše cestovat, než jako divadlo, který je vázaný jazykem. Na druhou stranu, vy se snažíte, jeden z vašich projektů je vytvořit tady, řekněme, možnost pozývat pravidelně špičkový zahraniční soubory a tím pádem nějakým způsobem třeba vzdělávat český publikum. Dát mu tu možnost, aby viděl soubory, kvůli kterým teďka musí vyjíždět ven. Jak se vám to daří vůbec? Tak já bych to jenom poupravil. Myslím, samozřejmě nemůžeme dovolit pozvat soubor. Takže my zveme špičkový, ale buď tanečníky, nebo choreografy, nebo ty tvůrce. Aha. Ani to bychom neměli moc dělat v rámci těch grantů, ale můžeme. Je to důležitý, protože si myslíme, že divák by měl i v rámci našeho představení vidět, prostě mít tu schopnost konfrontovat si ty věci, tohle se mu líbí, tohle se mu nelíbí. Když jsme začínali, tak jsme jeli takovej ten... Focus on detail. No, takový, ale jako styl, že jsme měli tři kusy za večer, aby se vždycky něco někomu líbilo, něco ne. To se nám dařilo, měli jsme tady skvělý hosty, skvělý jména a určitě je to dobrý v tom pokračovat, no, pokud to finance dovolí. Oni taky ti lidé, my jsme vždycky ukecali na to, že můžou být v Praze.
No, to byl což je výhoda. Největší tahák. Nejkrásnější město na světě. Říkáte teda? No, říkáme jasně, tak. Tomu i věříme teda já. Jo? No. No, tak to je dobře vědět, že někdo, kdo procestoval svět, to takhle vnímá. Na druhou stranu, když jste zmínili tedy, že sem nevozíte soubory, ale spíš choreografie a jednotlivce, tak vlastně jeden z nejznámějších vůbec festivalů, a možná největší, který se zabývá tanečním divadlem, současným tancem, je Tanec Praha. Uh-huh. Jak my, lidé, kteří se v oboru neorientujeme, máme ten festival vnímat? Je kvalitní, vozí sem skutečně dobré věci? Jste za něj rádi, nebo už tak nějak, jako řekněme, vyčichá? Já jsem velmi ráda. V podstatě za Tancem Praha stojí jedna žena, Ivona Krojcmanová, která tady za posledních 25 let opravdu pro tanec udělala obrovský kus práce. Mm-hmm. A to teda klobouk dolů, jak mm-hmm. jsme říkali, to prostředí není jednoduché. A je to určitě dobře, že Tanec Praha nejen, že dováží právě ty větší soubory, ale snaží se také procházet do regionu. Ten vkus je, dejme tomu, specifický a opět ne každému se vše bude líbit, ano. Ale rozhodně je to strašně, dobré vidět. Je to strašně dobrý pro ten obor, nebo pro vlastně je to i po Čechách vidět v té Praze. Člověk ví, že se něco děje s tancem, neví možná už přesně co, ale ten tanec nebo to slovo zaregistruje. Všímáte si v červnu třeba, pamatujete na plakáty, Tanec Praha. Takže vlastně tam, jako já můžu to jenom doporučit, tam jít se podívat na jakýkoliv představení. Samozřejmě to nemusí být, je dobrý si asi o tom něco zjistit dopředu, ale na druhou stranu... Zjistit si, o čem to představení je, aby pak člověk... No, to tam nebude přímo, jo, ale bude tam třeba, jestli to je jeden člověk, jestli je to velký. Oni se snaží dovážet takový velký produkce taky. Já musím říct, že je trochu škoda, že samozřejmě na ten festival je strašně těžký se dostat pro český soubory. Mm-hmm. Jo, že víc teda hledí do zahraničí. Je velmi orientovaný na prezentaci zahraničního současného tance. Tam by se o tom dalo polemizovat, trochu si myslím, že bylo fajn, když už je taková obrovská akce, i ukázat něco z toho českého tance. Nicméně... A tak na druhou stranu, jestli jste říkali, že tady je 5 souborů, no tak to já jako fanoušek tanečního divadla bych si mohl klidně jako obchodit během roku, ne? A potom to je pravda. V podstatě ano. Jenomže, pokud si fanouškem už, jo? Uh-huh. Ale právě ten festival má tu šanci, hlavně venku, to tak je vždycky vnímáno, prostě přitáhnout na to místo, na ten určitý čas, lidi. Jiný lidi, noví lidi. Uh-huh. Diváky, prostě noví diváky. Kteří si to během toho roku neoběhnou takhle. Kteří třeba nechtějí chodit během roku, nebo nemají o to zájem, ale najednou si řeknou, je hele, tanec, červen, květen, už je teplo. Proč ne? Proč ne? Proč to je důležitý. My nemůžeme jako obor se spolíhat na to, že si budeme hrát sami pro sebe. To je nereálná prostě situace. No. Ještě se chci vrátit k tomu, že jak jsem zmiňoval Slovaksio, prosím vás, dejte si na zdraví. Ahoj. Si připili, jo. Tak, ahoj. Samozřejmě, rád bych pozval samozřejmě naše diváky a posluchače tady šampaňskému, který je připraveno. Je možný si tam vzít tu skleničku hned nebo až po našem skončení, kdy samozřejmě vám taky rádi nabídnem koláč, který tady přinesla Nataša, který je takový zahalený ještě. Jo, včera v noci. Opravdu? No. Jak dlouho to trvá upečení takového koláče? No, já jsem celkem zručná, takže počítej 20 minut příprava a 35 minut pečení. Opravdu, takže do hodinky se vejdem. Uh-huh. To mi vychází, dobře. Co se týká, když říkáš zručná, tak to znamená, že teda taky kromě toho tance, při realizaci toho představení, té inscenace, tak děláte taky třeba ještě, já nevím, věci typu kostýmu, scéna a tak dál? To ne. To ne. Snažíme se zase na určité věci, je dobrý, když je dělají lidi, kteří je umí dělat. Takže my jsme samozřejmě ze začátku třeba s těma kostýmama to bylo složitý, jo, protože člověk má plnou hlavu té přípravy, představení, zkoušení a tak dále. A potom si, že jo, 14 dní před představením vzpomene, ježiš, potřebujeme něco na sebe. Mm-hmm. Protože jste zkoušeli na hatí teda? No tak... Tak jak máme ty tepláky, jo, v podstatě, jo. Což není nikdy úplně dobrý, jako jít na to jeviště v tom. Mm. Tak jsme to řešili spíš tak jakoby sportovně jednoduše, i ono vlastně nejde jenom o to, co má, že jo, člověk na sobě. Ale i co má v sobě, že jo. No, jasně. Ale teď už si to taky, to více umíme, už víme, kdy na co myslet, takže třeba teďka na Miráž jsem Vašek využíval salon Chety, taky profesionálky, designérky.
To stejný světelný design, pro nás hodně důležitá součást představení. Že tam taky na to máme profíky, kteří mají svoji představu o tom, co by chtěli dělat. Takže už je to potom taková vlastně tvůrčí dialog. Existuje tady něco, co třeba, že si tak trošku malinko jako mezi těma souborama tak jako závidíte, že ti zrovna chytli teďka nějaký jako dobrýho sponzora a tak dále, že tak jako tady existuje něco jako soutěž mezi těmi soubory? Jestli je vás tady pět? Nebo konkurence možná dokonce? Ne, konkurence je strašně důležitá. A zdravá, že jo? To je jakoby předpoklad toho samozřejmě. Co se týče závisti o sponzorech, to si můžeme závidět všichni navzájem, protože není moc nejsou. Co? Samozřejmě my si uvědomujeme, že máme obrovský štěstí a že máme podporu té francouzské banky. To je opravdu, vnímáme to tak, že jako... No už to dlouho nebude, uživejte si to. Ano, jo. Snad takže, nás to posune zase dál, jo. To bereme takhle. Takže tady ta... Trochu, když jsme sem přišli do Čech, tak jsme mluvili často o jistý řevnivosti, ani ne, ale tak jako, že ty lidi spolu z branže nebo z těch souborů, že spolu jakoby moc nekomunikují a tak. Nekamarádi. Ale to taky samozřejmě mohl být náš nějaký subjektivní pocit toho, že jsme tady dlouhá léta nebyli a jo, mohlo to mít tyhle všechny možný jako před tím, co se to stalo, ale vlastně se to strašně, já to vidím velmi pozitivně, to, že ty lidi spolu komunikují, není tam žádný problém. Nemáte momentálně důvod odsud odcházet? Pracovní? No celkově, to není jenom pracovní, ne, divácké, atmosféra ve společnosti, prezident na Hradě. Ono by se asi všude našlo něco, jo, takže nehledám, já nehledám ho, ten důvod. Jo. Ne, mi se to taky líbí. Jo. Já samozřejmě děkuji vám, našim posluchačům a divákům, že jste přišli, ale především našim hostům 420 People. Děkuji moc. Děkujeme. Děkujeme také.